Vážené kolegyně, vážení kolegové, onlineoví i offlineoví, jsem rád, že se tu potkáváme v poobědovém čase. Doufám, že jste se nasytili a napojili dle potřeb a libosti. Ten vlog, který je dneska, teďka po obědě před námi, tak se vztahuje k mediálnímu prostoru. Když se budeme dívat do literatury popisující, co se z médií v posledních 20-30 letech děje, tak bychom mohli najít to emblematické slovo krize. Krize je vztah lidí k médiím, krize jsou média sama, krizí prochází různé mediální formáty. Já myslím, že to slovo krize je vlastně mnohem optimističtější, než na první pohled se může zdát. To, že něco krize a není to nějaký vzdálený problém, značí, že v tom máme sami nějakou emoční zaangažovanost. Že my sami vnímáme to, že bychom s tou věcí chtěli něco udělat. Krize nás nemůže nechat netečnými, nutí nás provést nějakou akci a jsem moc rád, že teď ten blok těch tří příspěvků, které nás čekají, tak se k nějaké formě akce, vztažení se k tomu prostoru, k uchopování toho fenoménu krize, ať už znamená cokoliv, vztahují a už nebudu déle zdržovat a takové úvodní rámovací slovo, vlastně hodně popisující pravděpodobně ten svět, ve kterém se nacházíme, to, co s ním můžeme dělat, zajistí Tereza Lišková a její příspěvek zaměřený na to, co dělá OSF fond s veřejnými knihovnami, nebo s knihovnami obecně. Děkuji moc, máte slovo. Děkuji za slovo, děkuji za přivítání. Slovo krize je zajímavý vstupní pojem, který se dáváme přestoupit, ale jak kolega zmínil, tak to slovo nabízí spoustu prostoru pro nějakou akceschopnost, společné přemýšlení a hledání nějakých východisek a cest. Někdy se v současné době mluví o mnohačetných krizích a neustále na sebe navazujících se krizích, tak v nějakém slova smyslu je to asi prostor, časoprostor, který společně obýváme a velkou měrou do něj právě zasahuje informační tok, mediální prostor, ve kterém se společně pohybujeme, který spolu utváříme i konzumujeme. Já pracuji v nadaci OSF, jak bylo zmíněno, kde v současné době vedu program knihovny jako průvodkyně 21. stoletím, který se zabývá podporou veřejných knihoven a jedno z prvních velkých témat, které jsme v rámci toho programu začali podporovat, byla právě nějaká kultivace nebo prozkoumávání společné té mediální krajiny. Tady pod tím si můžeme představit pojmy jako mediální vzdělávání, mediální gramotnost a právě v kontextu těch krizí, což může být například krize důvěry, čímž ta důvěra může být jeden, nebo asi určitě je jeden z těch podstatných pilířů nějakých společenství, společnosti naší, tak je právě ta důvěra je vytrvale oslabována nějakým jako různými tlaky a tendencemi právě v té mediální a informační krajině. Což je jeden z důvodů, proč nadace OSF, která snaží posilovat otevřenou občanskou společnost už víc než 30 let, se rozhodla část svých prostředků nebo prostředků od dalších dárců a nějakého lidského kapitálu věnovat právě do této oblasti a tímto směrem. A jako strategického partnera jsme si někdy v období kolem roku 2018 zvolili právě veřejné knihovny a tu hustou síť, kterou knihovny mají. Zhruba před 4 lety jsme zahájili takový poměrně poctivý a dlouhodobější průzkum terénu
právě v oblasti knihoven a snažili jsme se co nejpoctivěji i v rámci těch možností v tom období covidu, které jsme měli, zjistit, co by lidem pracujícím v knihovnách pomohlo k tomu, aby se mohli mediálnímu vzdělávání dlouhodobě více s nějakým zápalem a zájmem věnovat. Už jako v té chvíli bylo, jsme navazovali na aktivity, které probíhaly už od roku 2018, kdy v několika krajích proběhly takové pilotní projekty na podporu mediálního vzdělávání, když šlo zejména o granty, které knihovna umožňovaly pořádat nějaké lekce a přednášky. Převážně to bylo založeno na tom, že si knihovny zvaly do svých prostorů nějaké vybrané lektory a lektorky z jiných organizací, které se tady na to téma specializují. Zároveň v té době vznikla metodika, která je stále dostupná volně na webu, na které pracovala Katka Křivánková, která byla určena speciálně pro knihovny, nebo tady plakát, informace jsou jako jahody, na kterém jsme spolupracovali se Svobodou, který se také tomu mediálnímu vzdělávání dlouhodobě věnuje. Naopak na základě toho monitoringu těch potřeb a možností i potenciálu, který se nám v knihovnách otevíral, jsme se rozhodli, že se budeme věnovat několika takovým základním pilířům v rámci toho následujícího období. Jeden z nich tvořili, nebo stále ještě do nějaké míry tvoří vzdělávací aktivity v knihovnách. V úzké spolupráci s Pavlínou Mazáčovou a Ondřejem Hudečkem se nám podařilo sestavit cyklus mediálního vzdělávání, který proběhl ve dvou bězích. Účastnilo se ho 13 až 15 vybraných lidí. O tom ještě bude podrobněji hovořit Pavlína Mazáčová, když to zmíní Ondřej. Pro nás tady bylo klíčové, že jsme se mohli vlastně setkávat s konkrétními lidmi, kteří projevili zájem tady o tu problematiku a vidět ten individuální rozvoj a cestu těch lidí, kteří třeba začínali úplně na nějaké základní úrovni s tím tématem a mohli pak s ním dál růst, anebo tam se ho účastnili toho cyklu i lidé, kteří už měli nějakou bázi, se kterou pracovali dál a postupně ji rozvíjeli. Osvědčilo se nám i nabízet různé formáty online přednášek a webinářů, jako třeba mediální týdny, kde jsme nabízeli takové jako ochutnávky z té lektorské praxe, typy na témata nebo různé materiály, které jsou volně dostupné díky dalším organizacím, které se tomu tématu věnují. Taky se nám ve spolupráci s vámi podařilo přispět do tematického bloku konference současnosti a několik lidí z knihoven jsme ve spolupráci ještě s jiným programem v nadaci Active Citizens Fund vyslali na tematické konference do Sofie a Bratislavy. Bo jsme jim umožnili, aby tam jeli a zároveň se to dá taky ale říct tak, že ta poptávka nebo chuť někam vycestovat a vzdělávat se, poznávat další lidi byla i z té strany té knihovnické obce, což není samozřejmé a je to povzbuzující, že to tak je. Další takový pilíř nebo balíček aktivit, který jsme jako nadace ve spolupráci zase s lidmi z knihoven nebo z univerzit byli schopni nabídnout, byl generátor plakátů tematických. Jedno z hesel třeba na tom plakátu je to lajkovat, což si myslím, že je takové fajn motto, které vystihuje jedno z těch slabých nebo i silných míst té mediální krajiny dneška. Také jsme přišli s oceněním Biblioteka Inspirance, které jsme v roce 2022 věnovali právě aktivitám, které se v knihovnách zaměřovaly nebo zaměřují na mediální vzdělávání. V tom ročníku jsme ocenili 7 knihoven a to, co kromě toho, že jsme mohli vyzdvihnout nějakou zajímavou inspirativní praxi, to vlastně pro nás
i pak jako pro ty naše spolupracovníky a spolupracovnice znamenalo, že jsme byli schopni nějak i mapovat ten terén, což byla od začátku součást té naší práce, samozřejmě ve spolupráci s dalšími knihovnickými spolky a konkrétními knihovnami, protože na začátku, když jsme vlastně s tím tématem, s tou nabídkou spolupráce na tom tématu přicházeli, tak bylo úplně nezřetelné, kdo všechno se tomu tématu věnuje nebo kdo má chuť se jim zabývat a dále ho rozvíjet. Tak tady to byl třeba jeden z kroků, který nám poměrně jako zajímavě pomohl zase načerpat další informace z toho, co se kde napříč republikou a různými regiony děje. To, co bylo takovou méně viditelnou, ale myslím si, že docela podstatnou součástí té mé práce byla podpora síťování, která samozřejmě byla jako možná bez nějaké otevřenosti lidí, se kterými jsem byla nebo jsem v kontaktu. A tam si myslím, že se Ondřej o tom ještě pak bude mluvit, podařilo právě knihovny s naším přispěním nějak více jako usadit v té sféře organizací, které se tady tomu tématu věnují, a tím se jako knihovny stávají do dneška relevantním hráčem tady na tom poli. Já myslím, že do budoucna nepostradatelným a velmi strategickým. To, co ještě je do dneška dohledatelné, může být relevantní série článků v časopisu Čtenář, které se právě z různých zase úhlů pohledu tomu mediálnímu vzdělávání věnovaly. Jelikož jsme nadace, tak jsme se snažili poskytovat i finanční příspěvky knihovnám nebo jednotlivcům, kteří se tady o to téma chtěli zajímat nebo zajímali nebo chtěli na něm dál pracovat. Ta naše původní ambice, kolik peněz chceme do toho systému přinést, byla vyšší, než se nám podařilo naplnit. To je třeba si přiznat, protože i my získáváme ještě finanční prostředky od dalších dárců, které pak přerozdělujeme a investujeme, tak tady v tom jsme úplně nedosáhli toho původně deklarovaného počtu peněz. Ale i tak si myslím, že ty peníze, které jsme do toho systému přinesli, pomohly objevovat nějaké nové cesty nebo navázat nějaká strategická partnerství. To, co mi přijde i hodnotné v tom jako uvažování o podpoře vůbec té vzdělávací role knihoven, která se může konkrétně demonstrovat právě na tom mediálním vzdělávání i podporané institucí, ale i konkrétních lidí, což v tom našem případě mělo formu těch individuálních grantů, které získávali absolventi a absolventky těch cyklů mediálního vzdělávání, protože jako, tak jako věřím tomu, že pokud se člověk má věnovat tomu, že vzdělává další lidi a dělá to dobře, tak potřebuje i prostor, čas, což ale dneska znamená i finanční prostředky pro ten svůj vlastní seberozvoj a péči. Tak to mi přijde, že jeden z takových aspektů, které by bylo dobré podporovat i do budoucna, třeba i v trochu jako odlišných nebo navazujících tématech, ale tady v té linii vzdělávací role knihoven, protože nikdy nevzdělává ta instituce jako taková, ale vždycky jsou to konkrétní mezilidské interakce a prostor, ve kterém jsou možné. To, že jsme se teď 4 roky intenzivně věnovali tomu mediálnímu vzdělávání, ještě v nějakých krocích tomu, nebo podpoře toho mediálního vzdělávání, ještě v nějakých krocích no to budeme navazovat, je fakt, ale zároveň platí, že nějaká aktuální priorita v těch našich tématech cílí spíše na nějaké digitální kompetence a prevenci digitálního vyčleňování, tedy cestu digitálního začleňování lidí, kteří mohou být digitálně vyloučení, ale i tam vlastně jde hledat, nebo určitě tam cítíte jako řadu velmi jako silných propojek a cest, kde se to mediální a digitální vlastně potkává a protíná, protože dneska ty prostory jsou do nějaké míry neoddělitelné a prostupné a prostě se vzájemně ovlivňují a jsou srostlé. Kdybych měla zhodnotit po těch 4 letech té spolupráce
s knihovnami, s lidmi z knihoven, kde jsme, tak bych řekla, že se jako můžeme pozorovat, že vzniká nebo se posiluje, ne asi vzniká, ale že sílí nějaká komunita lidí, kteří pracují v knihovnách a mají zájem tady o to téma, chtějí ho dál rozvíjet a jsou jako velmi schopni v tom se protínat s dalšími organizacemi, ať už formálního nebo neformálního vzdělávání a společně tady tu agendu nějak prosazovat, rozvíjet a posilovat. Co mě těší, je také to, že se podařilo navázat spolupráci s katedrami zaměřenými na informační a knihovnické vzdělávání, ale třeba i se střední školou, která připravuje budoucí knihovnice a knihovníky, například v rámci spolupráce na obsahu portálu Medialka wikimedia.cz, což je taková jako konkrétní věc, ze které můžeme čerpat všichni a zároveň se do ní všichni vlastně můžeme nějakou formou připojit. Ale samozřejmě ta spolupráce s těmi školami probíhá na dalších úrovních a na dalších agendách. A to ještě, o čem bude podrobněji mluvit Ondřej, a co mi ale přijde důležité taky říct ještě nějak i za sebe, je to, že se v rámci tady toho pohybu v té mediální a digitální krajině učíme nějak společně a v průběhu času, že to, že jsme se teď 4 roky jako z pohledu nadace, který pro vás může být jako druhotný, zaměřovali tady na tu agendu, které vylézaly ve nějaká konkrétní témata a hesla, jako třeba boj s dezinformacemi nebo nějaká diskuze kolem umělé inteligence a algoritmů, že to je něco, co nás bude provázet dál a co nás neopustí a kde se budeme právě potkávat, ať už v rámci toho sektoru občanských organizací, škol, knihoven a prostě dalších institucí, které, nebo lidí, které mají a kteří mají zájem tady to téma nějak poctivě uchopovat a otevírat, aby se nějaký vztah k těm otázkám, které pak reálně ovlivňují to, co děláme a jak žijeme. A tady ještě jsem vám připravila 2 citáty absolventa a absolventky toho posledního cyklu mediálního vzdělávání, abyste měli nějakou konkrétnější představu, co jsou ti lidé, kteří tady tím procesem spolu s námi prošli. Byl to proces, který trval několik měsíců. Ten cyklus měl 8-9 modulů, které byly dotrvány vždy několika hodinami, takže to bylo poměrně intenzivní způsob vzdělávání, protnutý různými domácími pracemi a závěrečným úkolem, kdy ti účastníci a účastnice vytvářeli svoje vlastní lekce. Tak tady je příklad Martina Ouřady z knihovny města Plzně. A ještě jsem vybrala Markétu Holou-Myškovou, která s námi spolupracuje. Vlastně dlouhodobě je to takový zajímavý příklad a příběh toho, jak člověk, který dostává různé příležitosti pro rozvoj, může postupně si prošlapávat tu svoji cestu. Paní Holá-Myšková, když jsme s ní poprvé byli v kontaktu, tak žádala o grant jako dobrovolná knihovnice z obecní knihovny Doubravčice, kde zakládala kroužek Minecraftu, který vedl ty dětské účastníky k nějaké i reflexi toho mediálního a digitálního světa. Pak měla krátkou přednášku na knihovnách současnosti, zúčastnila se i jedné z těch zahraničních konferencí, kterou jsem zmiňovala a teď absolvovala s námi ten cyklus mediálního vzdělávání. A vlastně v současné době působí i v Husově knihovně v Říčanech, kde právě začíná připravovat už svoje lekce z oblasti té mediální gramotnosti, což je prostě ukázka toho, že když člověk přichází
z nějakého kontextu, který může být jiný, což u paní Holé-Myškové byl, a pak rozvíjí nějakou svoji chuť a zvídavost, o které už tady dneska byla řeč dál, tak může přinášet vlastně do toho našeho společného prostředí další nápady a příklady dobré praxe. Takhle vypadá skupina lidí, která absolvovala ten cyklus mediálního vzdělávání letos na jaře. A na té fotce je i pár lidí, kteří se účastnili toho prvního běhu cyklu, což souvisí i s nějakou tou snahou budovat to společenství, které se vzájemně podporuje a ochotné se vyměňovat zkušenosti, ať už ty třeba méně úspěšné, kdy se ukazují i nějaké příklady praxe, která selhává, nebo ty příklady dobré praxe, která může inspirovat ostatní už v tom konstruktivním slova smyslu. Na závěr je kontakt na mě, kdyby vás později napadlo něco, s čím dává smysl se na mě obrátit. Jak jsem zmiňovala na začátku, že jsme na začátku toho programu se snažili co nejpečlivěji monitorovat a mapovat tu situaci knihovnické obci, tak v současné době to děláme tak nárazově a průběžně, takže případně za nějaké vaše vhledy, tipy, co by mohlo být užitečné, co někde chybí, budu ráda. Samozřejmě nemůžu slíbit, že jako nadace dokážeme saturovat všechno, ale snažíme se brát do úvahy a do hry to, co k nám přichází, a v rámci těch lidských i finančních kapacit, které máme, podporovat to, co je užitečné a to, co se v knihovnách a ve společnosti děje s ohledem na to, aby se nám lépe tady žilo společně. Tak to je ode mě vše. No je to radostí. Děkuji moc, prostor pro dotazy, připomínky, komentáře. Na cokoliv se chcete zeptat? No, se budu ptát já. Co o krizi se zeptáte? Pardon, jsem si uvědomil, že mít mě jako moderátora sekce je přesně to, co chcete, protože vám to zahrávám úplně jinak, než jste plánoval. To já jsem ráda, já jsem o krizi ráda. Dobře, vyvíjám něco podobného, nebojte. A já jsem možná chtěl zeptat, jestli vlastně tak, jak jste jako naráželi na různé příběhy, tak jestli máte nějaký příběh, o kterém si říkáte, tohle je ten úspěšný, radostný příběh toho, kdy jsme někoho našli, nebo našel nás, a teď tam šlo k nějaké změně, posunu, transformaci a říkáte si, aha, přes všechny útrapy, peníze, cokoliv, to má smysl. Máte nějaký takový jako úspěšný, radostný, motivační příklad? To já si asi říkám všeobecně ve spolupráci s knihovnami, protože mi většinou kolegyně a kolegové z nadace, kteří pracují v jiných programech, ta jejich práce je v mnoha ohledech pestrá a zábavná a velmi užitečná, závidí, že mám jako takovou příjemnou skupinu spolupráce, jako jsou lidé z knihoven, no, jako nekonfliktní a velmi vstřícnou ke sdílení a spolupráci, tak tady v tom ohledu mě to jako povzbuzuje pravidelně. Jeden z takových asi konkrétních příkladů může být třeba ta paní Markéta Holá-Myšková, kde to vlastně z té úplně jakoby drobné iniciativy dobrovolné knihovnice vidět nějaký postup a právě ta zvídavost a chuť něco objevovat i třeba méně jako tradičními a prošlapanými cestami. Ale zároveň jakoby mě to nevní tak konkrétně, ale je to hrozně důležité, jako těší, že se nám jako nadaci podařilo jako navázat vlastně právě vztahy, jak se to teď řekne, ne jakoby důvěrné, ale plné důvěry s různými lidmi z knihoven. A to mi vlastně přijde, že jako to základní kvalita, na které pak lze stavit nějakou spolupráci a čelit různým krizím a výzvám, které nás čekají, tak to je asi to, mi přijde nejhodnotnější. Super, děkuji moc. Děkuji, že dotaz. Jakoby. Jsi tam možná zeptala, co je ta zkrátka OSF. Jo, to je Open Society Fund. Jo, jako ta otevřená, jako odkazuje k tomu fenoménu, nebo dále otevřené ke spolupráci. Mají všichni rovné šance. Tak jo, děkuji moc. Děkuji. Thank you.
A vlastně, když jsem měl nějaké pokyny k dalšímu příspěvku, tak jsem přemýšlel, čím ho vlastně zarámovat, a vzpomněl jsem si na Martina Heideggera, který, když interpretuje Friedricha Nietzscheho, tak má takovou tu slavnou větu: poušť roste. Nejpovážlivější na současné povážlivé době fakt, že doposud nemyslíme. A vlastně tak, jak kolega bude hovořit o tom, co dělají v knihovně, tak mám pocit, že to je přesně ten pohyb, který míří proti tomu Nietzscheovskému růstu té pouště, stejnosti, beznaděje a frustrace. A možná otevírá prostor pro to, alespoň občas se nadechnout, mít tu odvahu myslet, i když se možná domyslíme někam úplně jinam, že bychom chtěli. Hudiček, máte slovo. Tak dobré odpoledne. Já jsem čekal, čím budu uveden, a že budu uveden Heideggerem, to je pro mě docela výzva. Já jsem strávil hodně let na škole, kde Heidegger byl hlavním myslitelem. Zdeněk Pinc, Jan Sokol a další generace vykladačů Heideggera a Aleš Novák a dále. Tak mě to těší a budu se pokusím se tady tohleto, jako to je ta velká slova, která jsou samozřejmě s tímhletím způsobem myšlení a spojená, na naplnit něčím konkrétnějším a možná ne tak vznešeným a vznosným, ale snad ještě konkrétním a užitečný pro vás. Hlavně bych chtěl, aby to, o čem budu mluvit, bylo užitečné pro vás. A takže potom se ptejte, nebo se mě ptejte po přestávce. Vy, kteří jste v online, tak se taky mohou ptát, že když byste naprodukoval případně nějaké otázky. Tak, a o čem budu tady mluvit? Pravo to skáče rychleji, než jsem čekal. Já bych rád, tak jako Tereza Lišková tady mluvila zhruba o té historii do roku 2018, do té současnosti, tak já velmi stručně shrnu, kam jsme se s mediálním vzděláváním v knihovnách dostali za těch zhruba 6 let. Promluvím o tom aktuálním stavu, dám ty příklady slíbené z městské knihovny v Praze a pokusím se o nějaké zakončení, co si z toho odnést, protože mediální vzdělávání v knihovnách je teď tím dvou až tříletým tématem společným v knihovnách a přichází nová témata, tak něco jsme se na tom naučili. Já se pokusím ukázat, co jsme se na tom naučili, nebo co bych rád, aby jsme si odnesli. Já zároveň pracuji jako metodik té krajské knihovně, tak jsem tak jako, že vždycky říkám, co bychom si měli společně odnést, tak pokud to snad pro vás nebude nepříjemné, já starole neumím úplně už vystoupit. Takže tak se vlastně vztahuju ke svým kolegům. A 2018. A tam je vlastně jako nahrálo to předchozí uvedení s tou krizí. V roce 2018 náš můj ředitel Tomáš Řehák, který velmi jako sleduje kontexty mimo knihovny, vlastně jazykové tvrdí, že ho vlastně ty knihovny ani tak moc nezajímají, že ho zajímá to, co se děje kolem a jak na to ty knihovny mají reagovat, a já si myslím, že to je vlastně správný přístup, tak se vlastně jako uvědomil, že tu máme velké ohrožení, čelíme jako knihovny velkému ohrožení té naší jako bytostné podstaty, to znamená, poskytujeme relevantní ověřené informace. Byli jsme v situaci, kdy fake news bylo to slovo, postfaktická doba, byly ty buzzwords tehdejší doby. A on na to tehdy se snažil reagovat iniciativou, která pak dostala označení ověřeno. A mělo to být takový jako velký fact-checking českých knihoven. Jako vlastně obrovský projekt. Když už projekt, tak pořád. A tohle je ten úvod, je vlastně z příspěvku na knihovnách současnosti, kde to bylo představováno, první krok. No a my jsme tehdy, jako mnozí se toho prostě lekli. To bylo to prostě příliš velké na ten rok 2018. A pořád se v zásadě myslíme, že nějaké takovéhle podobě je to možné třeba v budoucnu uskutečnit třeba s nějakou jako technologickou pomocí. Ale každopádně tehdy do toho vstoupil KISK. Na půdě KISKu tak musím jako
tady vyzvihnout roli Kisku, který tehdy měli projekt sociální inovace v knihovnách a vlastně nám pomohli rozpracovat to, jak to udělat jako v mezích možného roku 2018, toho, co knihovny umí, co zvládají, co knihovnice a knihovnice umí a zvládají. A vlastně z toho vzešlo posun ke vzdělávání. A tady jsme tedy na té půdě dnešní konference. My jsme probírali mediální gramotnost, mediální vzdělávání z toho hlediska 2018 a dospěli jsme v zásadě k tomu, že metodiky, které jsou tehdy dostupné, tak jako knihovníkům a knihovnicím nevyhovují a tak budeme vytvářet něco vlastního. Prostě to, že existovaly nějaké návody od jednoho světa na školách, od Zvolsi Info a těch prvních neziskovek, které vznikaly, mnohdy také v Brně, tak právě vlastně nebyly úplně čitelné pro knihovníky a knihovnice. A já bych tady chtěl ukázat, kam jsme se za těch šest let, a dostanu se ještě potom s kým, a už o tom trochu mluvila i Tereza, a kam jsme se dostali. Protože když tam hodím to, co si myslím, že je situace roku 2024, už nejsme u toho, že bychom museli vytvářet nějaké vlastní návody, protože těm jiným nerozumíme. My jsme se dostali k tomu, že umíme přejímat a umíme pracovat i s těmi, které vznikají jinde. A nejenom, že s nimi umíme pracovat, ale my dokonce se podívíme na jejich vzniku. My jsme se vlastně dostali jako knihovny do situace, kdy ti partneři, které jsme na začátku tady oslovovali, tak vlastně s námi spolupracují do té míry, že nám dávají ty svoje nově vznikající metodiky v těch vlastně k nějakému testování ještě dřív, než je vypustí, nebo s náma konzultují, ptají se, jestli toto je pro ty učící knihovníky a knihovnice jako přijatelná cesta, jestli je to možné, aby s tím tak pracovali, jestli mají ty teoretické znalosti a dovednosti, aby s nimi mohli pracovat. Což je jako další věc a tam zase hraje roli ten cyklus, který tady už nastínila Tereza, o kterém pak bude mluvit Pavlína více, a to je to, že jsou tu nějaké obecné ty lektorské dovednosti a znalosti, které už si docela dobře osvojujeme v těch uplynulých letech. Takže to je nějaký jako posun, který tam vidím, že tam prostě není třeba vytvářet něco vlastního, protože my jsme nějak specifický, nějaký jako specifický zvířátka, který neumí pracovat s ničím jiným. Ne, že vlastně jako na stejné úrovni. A tohle to jako velmi dobře pro mě jednou shrnul Michal Kaderka, který je takový jako velmi známá postava, je to v českém prostředí z mediálního vzdělávání, kde vlastně ten Michal si uvědomil, že jsou na stejné úrovni knihovníci, ti vyučující a vlastně vzdělává dneska společně. A teďka vlastně k tomu, jak se nám to povedlo. Jak se nám to povedlo, že jsme se dostali tam, kde jsme, právě tou spoluprací. Takže nadace OSF, Tereza už tady představovala všechny ty programy, které pro nás připravili a také proto, že jsme se do toho tématu mediálního vzdělávání jako specifické komunikační téma knihoven v letech 2022 až 2024 pustili, tak to bylo díky nabídce, která přišla od nadace. Prostě řekli, my tady jsme připraveni vám s tím pomoct a my jsme řekli, dobře, my z toho můžeme udělat jako hlavní téma. Připomínám, ty společná komunikační témata, jako je vždycky KIP, ZDRUK, Ústřední knihovnická rada, vlastně všichni se k tomu vyjadřují a všichni to nějakým způsobem mají podpořit. AKVŠ, knihovnická sekce Asociace muzeí galerii. Takže to je jako opravdu velmi společné. Další věc je, kam jsme se dostali jako knihovny, dneska už jsme součástí platformy mediálního vzdělávání Jednoho světa na školách, která se schází tak průměrně ještě čtyřikrát do roka a knihovny tam mají svoje pevné místo. Spolupracovali jsme s NÚKIBem, Národní úřad pro kybernetickou informační bezpečnost, a samozřejmě v době, kdy tu sekci vzdělávání nebo to oddělení vzdělávání vedl David Kudrna s Petrou Sobkou. Intenzivně to jsou ty projekty SEM Network Senior, což je taková pro seniory, to je akronym techniky a městečko Kybernetov, k tomu se ještě pak dostanu.
Alpida Transitions, aby jsme nemluvili o těch školách a mladých lidech, mladých dospělých, tak to je vlastně jsou aktivity, které jsou zase zaměřené na seniory. Ta spolupráce je skutečně už od roku 2018. Alpida má spoustu projektů, pokud neznáte, dejte si Alpida a podívejte se, co všechno tam mají v oblasti mediálního vzdělávání. Festival mediálního vzdělávání letos bude třetí ročník. Je to pro knihovníky a knihovnice, učitele, učitelky a pak pár lidí. Protože vlastně dneska už tam jako to oslovujete a říkáte, tohle to jsou dvě dominantní skupiny, které na tom festivalu najdete. Je to letos čtyřdenní už obrovský festival prostřed srpna na gymnáziu na Zatlance. A ten festival se ukázal být jako do té míry nosný, že ho Michal Kaderka, o kterému jsem mluvil, přestěhoval do regionu. Má za sebou cestu Ústeckým krajem, o tom mluvila Jana Linhartová v tom předchozím bloku. A vím, že se chystá další, tuším, že Liberec bude na cestě a možná i další regiony, až bude potvrzené financování. Takže vlastně to zase to společné vzdělávání knihovníků a učitelů. V tom Ústí se to dělo v knihovnách. Takže vlastně ti učitelé přišli do té knihovny a dostali tam to vzdělávání, které využijí v těch školách a mohli se potkat s těmi knihovníky a knihovnicami. Wikimedia Česká republika o tom mluvila, už Tereza, ten portál a tak dále. A tohle jistě všichni znáte, aspoň doufám, že v Brně, co dokáže knihovna a speciální hashtag mediální gramotnost. Takže se můžete podívat, co vlastně na ty příklady, užitečné příklady, praxe, hodné, kde se inspirovalo, co dokáže knihovna, hashtag mediální gramotnost. Velká věc byla mediální olympiáda, kterou pořádali jako druhý ročník letos, nebo na přelomu loňského letošního roku v Ostravě, Moravskoslezská vědecká knihovna v Ostravě. Tahle byl už vlastně celorepublikový, kde se hlásili týmy ze středních škol a soutěžili. Dvoukolově a vítěz a vyhrála škola z Prahy, tuším arcibiskupské gymnázium, tak mají zájezd do Štrasburku. Biblioteka Inspirace 2022, a to mluvila už Tereza, ocenění a jako vlastně viditelné ocenění a i pomoc potom s nějakou propagací, třeba mediální. Najednou bylo vidět, slyšet o těch knihovnách, mohli si to lidi přečíst, no? co knihovny dělají v této oblasti. Mohli si pak třeba ty knihovny zažít, což je jako důležité, ještě se k tomu dostanu snad na konci, třeba i jako, že mediální vzdělávání není jednoduché téma, není to jako vždycky dobře přijímáno veřejností. My jsme měli třeba pár hejtů na Facebooku, my jsme za mediální gramotnost, no a hned to dostali, že jo. Od Soroše ještě peníze a ještě prostě na to, že říkáme lidem, že co si mají myslet. Je to, jako když se mluvíme o mediální vzdělávání, tak tohle taky důležité zmínit. A jenom stručně připomenu koncepce knihovna.cz a mediálka. Je tam vlastně rozcestní témata, kam se podívat, co si stáhnout, metodiky, všechno je připravené, hotové, už je hotovo, stačí použít, to je jeden z těch hesel. Prostě je to shrnuté a nejsou to jako naše knihovny vymýšlí, je to právě z toho celého prostoru, co dělají nezisková organizace, co dělá akademická sféra a co připravili třeba knihovny nebo co připravil někdo další k tomuto tématu, co se dá volně použít. Letos máme spuštěný tento web, který je zase trošku zaměřený na tu jednotnou komunikaci, protože to je jako komunikační téma, tak na tu jednotnou komunikaci. A tam vpravo dole najdete hra Dreamlike, což je hra pro ty z vás, kteří jste tady v sále, tak si můžete odnést vlastně na principu gamebooku připravená hra, která pracuje s pěti klíčovými otázkami. Jedno se je to na školách. A připravili kolegyně Jana Rolfová ještě se studentem z UISKu pražského. Takže to je vlastně jako student, je to hezká spolupráce mezi knihovnou a studentem vysoké školy v rámci prostě praxe, kterou u nás měli, ale dál to dopracovávali. A kdo jste třeba stejně někdo byli na tom workshopu, který měla Jana dopoledne, kdo jste online, tak běžte na do knihovny,
www.dreamlight.eu a podíváte se na, na Dreamlight, můžete si všechno stáhnout. Teďka v té městské knihovně v Praze, já jsem vlastně chtěl, nechci mluvit o všem, co děláme, ale chci mluvit o tom principu. A ten princip vychází z toho cyklu, o kterém pak budu mluvit. Pavlína, který tady jde v tomto bloku nejvíc, cyklu, který vznikl ve spolupráci s nadací OSF. Děkuji. A pardon, jenom, já mám, vlastně jsem docela napřed v tomhletom čase, jenom vlastně, proč to vypadá. V tom cyklu totiž nejde o to, abyste si převzali jako jaké informace jenom z té oblasti mediálního vzdělávání, mediální gramotnosti, abyste získali ty znalosti, ale v tom cyklu, tak jak jsme ho stavili, nám šlo i o ty obecné jako třeba lektorské kompetence a další schopnosti, dovednosti, trochu jako práce s nějakými postoji našimi, abychom se tomu tématu jako knihovnice věnovali. No a já jsem vlastně dospěl na základě tohohle, toho prvního běhu k tomu, že u nás v knihovně bychom měli dát dohromady tým lektorů, lektorek, kteří se budou věnovat těm tématům, která právě nejsou tak jednoduchá, třeba to mediální vzdělávání, nebo jsou nová, taková podpora digitálních kompetencí. A na co vlastně už jako ne všichni nutně musí v knihovně ovládat do hloubky tahleta témata, ale pojďme vytvořit skupinu lidí, kteří nám v tom pomůžou. A pomůžou v tom tím kolegům. Připomínám, nebo městská knihovna v Praze má asi 45 poboček v tuhle chvíli. Každá ta pobočka nabízí nějaké aktivity pro školy, od mateřských po střední školy. A bylo by fajn, kdyby jako skoro každá z nich měla nějakou lekci mediálního vzdělávání, ono to ale úplně nejde. Ale pojďme vytvořit skupinu lidí, která vlastně bude moct na tu svoji nabídku, tou svojí nabídkou podpořit ty pobočky. To znamená, že se jako domluví s tou konkrétní školou. No a tak máme od zase loňského letošního roku tento tým, schází se, ta setkání jsou vždycky třeba s nějakým externím lektorem, lektorkou, kteří přináší ta témata obecnější, třeba otevřené vzdělávací zdroje jsme měli naposled, jak je využít a nějaké sebeřízení ve vzdělávání, sebevzdělávání. A zároveň je to prostor pro sdílení zkušeností, prostor pro sdílení nějakých inspirací a zároveň jako skupina lidí, vytvoří se skupina lidí, která si může třeba dojít navzájem na náslech, protože prostě všichni z nich něco dělají v této oblasti a chtějí. A to, co je důležité, je ta skupina lidí, která se chce vzdělávat, která se chce těchto tématech, v tom konkrétním, ale samozřejmě v těch tématech, která nejsou jako jednoduchá obecní, takže my se teďka zaměřujeme na mediálně digitální gramotnost, ale budeme se samozřejmě věnovat budoucnu i těm jako dalším tématům, která nejsou jednoduchá, proto se věnujeme hodně těm obecním lektorským dovednostem. A to je ta poslední odrážka. Zmiňoval jsem tu spolupráci a jak je důležitá, tak tohle je městečko Kybernetov. Zase, kdo jste z knihoven, tak si možná vzpomenete na rok 2020, doufám, že to bylo 2020 nebo 2021. Každopádně to bylo v tom, jako v té nejvíc covidové době, buď to byly jedny Vánoce nebo ty druhé, kdy se Ústí nad Labem, Jana Linhartová, uváděla pomůcka, ona je to vlastně taková, je to jako deskovka model, ale není to úplně desková hra. Městečko Kybernetov ve spolupráci s NUKIBem vznikl taková jako hra pro děti na pomezí mateřské školy a základní školy, tak jako ten poslední ročník mateřské školy a do druhé třídy, řekněme, nebo třetí třídy první základní školy. A je to kyberbezpečnost, knihovny bylo, myslím, že v tuhle chvíli stojí asi 5 000 ta věc, ale tehdy vlastně byly rozeslány do mnoha knihoven, protože to bylo z nějakého grantu a asi NUKIB to platil.
No a my jsme tu jednu hru dostali, ale zároveň jsme udělali teda ještě jednu věc, že jsme udělali ukázkovou lekci, tam tady vidíte, na těch židlích sedí kolegyně, děti se věnují tomu té lekci, lektoru je Petra Sobková a potom si vlastně kolegyně tu lekci nějakým způsobem osvojili a dneska vlastně ta hra putuje mezi pobočkami a využívá se. Což je tedy jenom informace pro vás, pokud by vás to zajímalo, tak se třeba zajímejte u své, pokud tady nejste z krajských knihoven, zajímejte se u své krajské knihovny, protože typicky to šlo. Co se s tou hrou stalo? Vím, že občas se někde byla zařazena do fondu, což si myslím, že toho není úplně nejlepší. My to máme jako metodickou pomůcku, která slouží k tomu těm lekcím. Jako a další model byl de facto workshop, což je něco, s čím jsem tady byl před dvěma lety. Je to tak, že jsme dneska zanechali už jenom ten název, tak tady si zvykli. Byl to workshop specificky zaměřený pro středoškolské studenty. A já jsem si na tom vlastně zkoušel, jestli se dá vytvořit lekce, která bude tak jako připravená, že i člověk, který nemá velké znalosti, ale má chuť, tak si ji může vzít a projít si to a podle návodu to od lektora. Někde to fungovalo, ale většinou ne. A to je taky ta věc, která se úplně, jako, ze které jsem se poučil. Dneska jsem v situaci, kdy radši se zaměřuji na ty obecné lektorské dovednosti a kompetence, než připravovat něco obsahového, protože tak často jsem to pak musel měnit. No, třeba začínali jsme s deepfakem, což v roce 2019 jako z těch středoškoláků byl jeden z 20, ostatní si mysleli, že to je jako sestříhané. Dneska už je to samozřejmě jako ta znalost jinak a tak dále. Ty příklady by se musely aktualizovat, takže lepší je vyzkoušet si nějakou strukturu, tu strukturu neustále jako držíme, ale vlastně z těch lektorů, kteří jsme, tak každý to má trochu jinak. A takhle vypadá dneska nabídka, a to je jako aktuálně asi měsíc stará, máme tam 15 poboček, které prostě nabízí nějaká lekce v oblasti mediálního vzdělávání. Pro nás široce, to znamená tam kyberbezpečnost, je tam nějaký digitální well-being a tak dále, ale vlastně máme tam 15 poboček, tak si 40 plus, to není úplně špatné, ale zároveň k tomu máme ještě ty lektory, skupinu lektorů, kteří můžou doplňovat tu síť, přímo případně pomáhat těm pobočkám, ty pobočky vědí, že tam něco takového mají k dispozici. Tak, a co se z toho vzít do budoucna? Já se pokusím o nějaké jako shrnutí na velmi obecné úrovni, protože nás čekají další komunikační společná témata, máme teďka digitální, startujeme. Být současný znamená být aktuální, být relevantní. To bude fungovat. Sebeřízení. Si už tušíte, že jsem se pokusil dát s nějakou aliterací, tak tady mám jako návod na to. Sebepoznání. Znamená nějaká sebereflexe toho, co umím, jaké mám nedostatky, určit si cíle vlastního seberozvoje. Sebevzdělávání k tomu patří a sebehodnocení. A vracím se na začátek. To znamená, jako je důležité se neustále vzdělávat, zdokonalovat se, všímat si toho, co se děje kolem mě, protože ta témata nejsou jednoduchá. A teď tady máme jako všude v těch konferencích témata umělé inteligence. Před těmi dvěma lety jsme tady žádnou AI jako téma neměli. A dneska je KISK jako jeden z hlavních dodavatelů, sdělovatelů v oblasti AI v českém knihovnictví. Spolupráce taky byla zmiňovaná několikrát, je to nesmírně důležité. Nesmírně důležité spolupracovat mezi sebou, jako knihovny, s dalšími aktéry na úrovních nevládního sektoru, státní správy, jejich organizací a tak dále. Opakoval bych se, víme to, ale je to důležité se to připomínat. Sdílení. Jsme knihovny, vždycky říkáme a knihovníci, knihovnice, že v tom, čem jsme silní, je, že sdílíme to, co máme, to společné know-how. Ostatní si to nechávají pro sebe, my si to sdílíme. Je to pravda, měli jste tu vlastně ten první blok zmiňovanou databanku a další věci, takže tomu si myslím, že jsme silní. A já mám ještě poslední, velmi specifické, to je sebevědomí a sebedůvěra.
sebevědomí, nějaká obecná důvěra ve vlastní schopnosti a ta sebedůvěra zaměřená k něčemu konkrétnímu. A já jsem si to velmi uvědomil, a to jsou opravdu poslední věty toho mého příspěvku. Uvědomil jsem si to letos na Slovensku, kde jsem byl na nějaké konferenci a tam jsem tam říkal, co všechno knihovny v České republice dělají. Bylo to většinou pro neziskový sektor, pár lidí z knihoven, a tím mi říkali potom v hospodě večer, že jako vlastně zaujalo, jak jsem mluvil o těch knihovnách, že my to děláme. My přece jsme jako ta nejlepší síť celoživotního učení a neformálního vzdělávání. A že to je jako jasné, že to budeme dělat my, že tomu my budeme věnovat a že se to snažíme a že říkáme těm státu a těm... Tak jako mě to jako nenapadlo vůbec takové uvažovat, protože tam říkali, no my nejsme tak dobří a nemáme to, ale... To, co je vlastně překvapilo, je, že my už jsme, že jsme se dostali, já tomu věřím, jako knihovní a knihovníci, knihovnice zvláště, kteří jsou v onlineu, k tomu, že opravdu jsme sebevědomí v tomhle, že to umíme, že máme za sebou výsledky. A je dobré si to přenést do dalších tém. To znamená, jako moje prosba, moje zkušenost opravdu z toho Slovenska, kde ta občanská společnost teď je na tom ještě hůř, než byla v tom lednu, tak je jako být sebevědomý, být hrdý opravdu na to, co děláme, protože to nás samozřejmě staví do té role důvěryhodného partnera při tom hledání té spolupráce. Že přijdeme a říkáme, my tohle umíme, tohle děláme, tohle zvládneme a tady jsou nějaké naše výsledky, než když řekneme, no, my bychom možná rádi mohli pomoct, kdyby jsme dostali něco. No? Tak tady si myslím, že tohle to se opravdu vyplatí a to bych rád, aby jsme si do toho příštího přinesli. A tím plním požadavek doktora Černého a končím. Děkuji vám. Děkuji moc za úplně přesné dodržení času a prostor pro dotazy, připomínky, komentáře. Já jsem asi na nějakých 12 lidech v tuhle chvíli. Můžu se zeptat, jsou tam mezi nimi i vzdělaní učitelé, nebo opravdu jsou to knihovníci, kteří k té didaktice, pedagogice přichází skrze ten zájem o to být tím? Já se nebudu dívat na jednu kolegyni, která tam sedí vzadu, ale ano, jsou. Jsou tam i pedagogicky vzdělaní, menšinově, ale zároveň vlastně pracujeme hodně i chystáme s kolegou, se kterým vlastně je hodně silný v té oblasti neformálního vzdělávání, tak chystáme vlastně jako tam tu oblast vztáhnout z toho neformálního vzdělávání, právě s asociací neformálního vzdělávání a tak dále, jaký program bychom pro ně mohli připravit, protože a to je jako jenom jako praktická věc, taky natvrdo řečeno, ne všichni mají vlastně vysokoškolské vzdělání a já jim jako některým prostě neumím nabídnout to vzdělávání v těch kvalifikačních nebo v těch kurzech, jo, třeba, kdyby to šlo. Ještě nějaký dotaz, připomínka, komentář? Já jako žádný dotaz, jestli můžu. Nikdo mě nechtěl předběhnout. Mě by zajímalo, vy jste hodně mluvil o tom, jak pracujete na rozvoji nějakých kompetencí těch lektorů. Mě se zajímalo, jak jako přemýšlíte o té péči skupinu. Aby vám nevyhořeli, aby se zlepšovali, aby měli to sebevědomí, sebedůvěru, sdílení. Já jsem teďka jako v situaci, kdy vím, že v online patrně někdo ještě z těch kolegů bude a jednu kolegyni tady mám. A to jsou věci, takhle, tím chci říct, že bych nechtěl bych slibovat něco, co mám rozjednané. Jo, ale vlastně bavíme se o tom, že když nějaká skupina dělá něco specifického a vlastně jako hodně pokročilého v té knihovně, tak aby ten zaměstnavatel to uměl nějakým způsobem ocenit, tak jako to může.
A u toho bych asi zůstal, protože tam ta věc jako dotažená není, ale vlastně jako máme tu skupinu takovou, rád bych, aby ta skupina fungovala i jako sebepodporujícím se způsobem. My se sejdeme pětkrát česká za rok fyzicky jako v té skupině, to není jednoduché, aby se sešli najednou. A zároveň fungujeme v onlineu a mohou se vzájemně, nebo se snažím podporovat tak, aby si vzájemně chodili právě na ty náslechy a bavili se mezi sebou tak, jak jsou si blízký s tím, čemu se věnují. A snažím se být tou podporou a zároveň tedy vyjednávat nějakou další podporu. Ještě nejsem u toho, abych mohl slibovat něco konkrétně. Můžu se zeptat, asi navážu na to, co bylo řečeno o tom, teď jsi mi nahrál, Ondřej, protože říkal si o tom, že někteří chodí na vzájemné hospitace, anebo že je to nějaký cíl, aby se to dělo. A co se s tím děje, když ty vzájemné hospitace probíhají? Je tam z toho nějaký výstup? Samozřejmě mířím k té evaluaci, že k tomu palčivému bodu celého toho vzdělávání v knihovnách, kde se ukazuje, že to jsou věci, které se nedaří úplně. Tam my jsme teďka v tom bodě B, to znamená, že se bavíme o tom, aby byli podporováni a zároveň jsem domluvený právě s kolegou, že vlastně využijeme nějaký jako list pro to, pro ten náslek, nebo pro tu hospitaci, řekněme, tak, aby si vlastně kolegové naučili se tu zpětnou vazbu přijímat a dávat, zároveň, aby měli nějaký návod na to, jak to dělat. Jo? A to je jako jedna věc na tu listu, kterou teda ještě s kolegou máme dělanou, a to znamená, aby vlastně to mělo nějaký řád, aby věděli, čeho se mají všímat a zároveň se učili sebe vzájemně. To je výhoda v tom, že ty kolegové jako vlastně nemají problém si vzájemně víc říct a jít tam, jo, no, já si pamatuju si situaci před pár lety, kdy byl vůbec jako problém pozvat někoho, případně jako říct, já se ti budu vzývat nějakou zpětnou. Rozumím tomu a je to teda jako před námi. V tuhle chvíli já chystáme nějaký list, který vlastně by měl provádět tou hospitací. To bude možná pozvánka na zítřek, protože zítra v průběhu toho dopoledního bloku, který bude mít i komise při asociaci knihovny vysokých škol, právě jeden z těch workshopů od Terezie Matýsové Švarcové bude věnovaný hospitacím, takže pokud by vás to zajímalo, byť se to tedy týká toho prostředí vysokoškolského, tak si myslím, že stále se bavíme o učících knihovnicích a ta reflektovaná akce a ty hospitace, to je vlastně univerzální přístup, takže určitě tam bude možné získat taky nějaké podněty. Lákám na zítřek. Děkuji moc. Mojí milou povinností je uvést poslední příspěvek tohoto bloku. Třetí příspěvek, a když jsem přemýšlel tím, čím ho zarámovat, tak v kontextu toho, o čem mluvil Ondřej, tak mě napadl někdo lepší než svatý Augustin, který když upadl, když se to vyznání, a tak se dívá na svoji pedagogickou praxi a říká, no prostě, když se kouká na ty svý kolegy, no tak to je strašné. Jako jestli existuje nějaký důvod, proč už nikdy nebudu nikoho učit, tak je to za prvé proto, že mě štvou ti studenti a za druhé proto, že ti mý kolegové jsou úplně bídní. A vlastně mi přijde hrozně zajímavé a důležité přemýšlet fenoménem evaluace s nějakou větší citlivostí, protože já jsem měl kamaráda, který říkal, umění není naštvat se a odejít, ale umění je naštvat se, sebrat se a zůstat. A vlastně si myslím, že to ta evaluace by nějakým způsobem měla kultivovat, promýšlet, prohlubovat a měla by pečovat o to, že nebudeme mít tu chuť prásknout těmi dveřmi a jako ten Augustin odejít někam do pouště a říct si, děkuji, stačilo. A Pavlína Mazáčová, její příspěvek. Tak já děkuju. Já v prvé navážu na to, co tady bylo řečeno od mých milých kolegů, od Terezy Liškové a Ondřeje Hudečka, protože to, co teď budu říkat, tak je součástí mého života, který je spjat hodně s nimi. A je to pro mě vlastně téma, kterému jsem se vlastně dostala právě díky tomu, že mě to téma učícího knihovníka zajímá a zároveň
přišla do cesty Tereza s nadací OSF a nějaká společná práce právě pro učící knihovníky, z níž se zrodil cyklus mediálního vzdělávání, který s podporou nadace OSF vznikl. A já bych tady teď chtěla vlastně v těch 20 minutách o tom cyklu trošku promluvit z nějaké už zpětné, z nějakého zpětného pohledu a podívat se trošku do něj dovnitř, taky z pozice těch účastníků. Vždyť je tady dnes úplně oficiálně nemáme, ale snažila jsem se o to, aby tady s námi aspoň trošku byli. Těmi východisky pro to, aby vznikl takový vzdělávací cyklus celoživotního vzdělávání lidí, kteří se dobrovolně chtějí vlastně stát experty v nějaké oblasti a chtějí být vlastně součástí nějakého týmu, který tuhle tématiku posouvá, tak těmi východisky těch bylo několik, jednak samozřejmě primárně podpora nadace OSF, o které tady už byla řeč, ale také stav mediálního vzdělávání, který můžeme všichni v tom veřejném prostoru sledovat, protože těch výzkumů posledních 5 let si myslím, že se objevuje poměrně hodně a nejsou to jenom výzkumy, které reflektují školní prostředí, ale také pozici učitele, ale taky dospělých, seniorů. Čili můžeme si udělat běžný obrázek o tom, jak to vlastně s mediálním výchovou, vzděláváním, limity, výzvami, jak to zkrátka. Zároveň každý z nás v tom prostředí informačním se pohybuje, takže ta naše žitá práce nás také často může vést k nějakému přemýšlení o tom, jak to vlastně je, co se děje, proč se to děje a proč ty krize, o kterých tady bylo na začátku, vlastně vznikají a zda se nemůžeme nějak přičinit do toho, aby byly třeba menší. Těmi dalšími východisky byly samozřejmě samotné knihovny jejich zaměstnanci, zájem o tohle téma, který zase vychází z nějaké dobré praxe, z toho, co samotné knihovny jednotlivě dělali. No a potom to, co stálo úplně na té špici, to znamená, já to mediální vzdělávání knihovníky, ale ne vždycky si s tím vím rady, jsem tady nový, nebo jsem přišel od někud jinud a chtěla bych se tady v tomhle posouvat. Čili tohle jsou všechno východiska, se kterými jsme pracovali a postupně se do toho také připojilo to komunikační téma, kterém tady už byla řeč, takže ho nebudu znovu otevírat. Když bychom se měli k těm výzkumům vrátit, já to nebudu dělat nějak cíleně, ale spíš, abyste si udělali trošku představu, o čem nás ty výzkumy informují, nebo jak je vlastně můžeme vnímat z pozice toho našeho zaměření, to znamená učící knihovník se ptá, jak je možné, že v školách ta mediální výchova je na nějaké úrovni, není na nějaké úrovni. Co se tam děje? Jak to je s metodami? Jak je to s přístupem? Jak je to vlastně s tím rámcovým vzdělávacím programem a školním? Kde tam v něm je ta mediální výchova? Jak se to do té výuky dostává či nedostává? A ty odpovědi na ty otázky, tyhle výzkumy vlastně přinášejí. Ať je to výzkum, který dělá Jeden svět na školách, organizace, o které tady už taky byla řeč, nebo jsou to nějaké výzkumy, které jsou třeba více zaměřené do toho akademického prostředí, například jsou to výzkumy docenta Kopeckého z Univerzity Palackého v Olomouci. Takže tohle jsou všechno nějaké body jednotlivé, které určitě můžou vést přemýšlení o tom, jak s tím mediálním vzděláváním zacházet. Co vlastně jsou ta témata, ty cíle, vize, které bychom společně měli a mohli sdílet a usouvat to všechno dál, aby vlastně i tyhle ty grafy, které vám teď ukazuju, tak aby třeba učili a vypadaly jinak. Cyklus mediálního vzdělávání, to znamená ten vrchol podle mě toho snažení učících knihovníků v tomhle kontextu, tak jak já ho vnímám v těch posledních 4-5 letech, začal tedy pilotním ročníkem na podzim v roce 2021. Bylo to všechno samozřejmě podpořeno nějakou evaluací, kterou nadace OSF dělala vůči knihovnám. Byl rozesílán nějaký masivní dotazník, dotazníkové šetření, které zjišťovalo, jak na tom knihovníci jsou, zda mají zájem se vzdělávat, v jakých tématech a tak dále. Čili byla to nějaký komplexní vstup tady do toho prostoru a z něho potom zešlo, myslím, že 12, doufám, že to říkám správně, aktivních, zapojených entuziastů, kteří měli chuť s námi společně
tady s námi třemi trávit vlastně půl rok poměrně intenzivní práce v kurzu, který byl naplánován opravdu na to půlroční období, tak, aby měl nějaké teoretické východisko, aby měl nějaké moduly tematické, aby měl nějaké průběžné úkoly, protože i na nich bylo zajímavé sledovat, co a jak se ti účastníci učí, kam se posouvají a nad čím přemýšlejí. A měli jsme vlastně možnost díky tomu sledovat i ten jejich vývoj, rozvoj a tu zpětnou vazbu jsme mohli průběžně s nimi nějakým způsobem řešit. No a samozřejmě tam byl také nějaký komplexní úkol, který měl ukázat, do jaké míry oni potom v tom roce jsou schopni vytvořit sami nějaký vzdělávací produkt, nějakou edukační jednotku, nějakou lekci, která by vlastně to téma mediálního vzdělávání nesla. Bylo by to téma, které je zaujalo, zajímalo je a zároveň by to bylo téma, které se jich dotýká práce třeba s cílovou skupinou, která byla pro ně v tu chvíli zajímavá, důležitá. A to proto, že se jí třeba do té chvíle nevěnovali, anebo naopak jich chtěli nabídnout něco nového. V tom prvním běhu, v tom pilotním běhu cyklu, který probíhal vesměs vlastně online až na jedno setkání závěrečné, tak jsme si řekli, že musíme najít nějaké teoretické východisko, na němž bychom postavili to, jak budou ta jednotlivá témata, ty jednotlivé moduly vypadat. Řešili jsme, co vybrat a nakonec jsme vybrali takový už vlastně tradiční framework UNESCO pro rozvoj mediální a informační gramotnosti, který funguje už, tak bych řekla, jako něco, nechci říct přežitého, ale už něco tak etablovaného v tom prostoru knihovnickém, takže jsme si řekli, že ho zkusíme nasadit i do toho našeho kurzu. Z toho vyplývá, že i ta témata, která jsme si zvolili, tak z tohoto frameworku byla vytažena, zrcadlila je a ty tři pilíře, přístup k informacím, to znamená uvědomění si nějaké potřeby informací a mediálního obsahu, hodnocení, vyhodnocování, posuzování informací a médií a potom tedy nějaká tvorba, čili nějaká schopnost aktivně v tom mediálním prostředí pracovat. To bylo to, co jsme si vlastně převzali a vytvořili jsme z toho základ pro vzdělávací obsah celého toho prvního cyklu. Kromě toho, kromě těch modulů vlastně tematických, zaměřených do mediálního vzdělávání, jsme ale každému tomu modulu přiřadili taky tu didaktickou, o které tady mluvil už Ondřej. Tu potřebnou rovinu, která říká, ano, mám nějaké téma, které se dotýká mediálního prostředí, ale já to téma potřebuji přiřadit učební obsah, nějaké učivo, něco, co by tady mohlo být předmětem výuky, vzdělávání, rozvoje, tak jak už si to můžeme pojmenovat podle toho, jestli se tedy nacházíme ve formálním nebo neformálním vzdělávání, to je asi tuto chvíli jedno. Čili my jsme to udělali tak, že každé to setkání vždycky mělo na půl odbornou a na půl tu didaktickou část a ta didaktická část se týkala klíčových kompetencí, metod, evaluace, práce s otázkami, zkrátka byly to ty principy zásadní, které umožnily těm knihovníkům, aby se mohli potom pokusit nějakou takovou samostatnou vzdělávací jednotku vytvořit. Ten cyklus měl tedy, jak jsem říkala, i ten komplexní úkol, šlo nám také o to, abychom to někam gradovali, abychom vlastně taky dokázali potom v závěru si říci, ano, někam jsme společně dospěli, máme tady nějaký výstup, který můžeme dát na něj zpětnou vazbu dvojí a zároveň ho můžeme ještě podrobit nějaké společné diskuzi. Takže opravdu to zadání bylo zadáním vytvořit nějakou komplexní vzdělávací jednotku, která měla hodně takovou jednoznačnou strukturu a ní měli ti účastníci vlastně zúročit všechno, co se v průběhu toho cyklu naučili. Ty výstupy z toho prvního pilotního běhu byly velice podařené. V průběhu závěrečné části toho cyklu měli účastníci možnost s námi vlastně konzultovat postupně to, jak tvořili ten závěrečný úkol. Měli jsme pro ně konzultace a velice nám záleželo na tom, abychom pro ně tam v tu chvíli byli, protože pro některé z nich to bylo náročné a možná poprvé vytvářeli sami lekci na takovéhle jiné téma, než na které třeba byli zvyklí a zkoušeli si to v kontextu toho, co se právě v tom kurzu naučili. Takže tady jsou jenom takové droboučké ukázky těch dílčích částí výstupu. Ten první pilotní ročník cyklu byl zakončen osobním setkáním v centru
současného umění DOCS v Praze a bylo to, myslím si, pro nás, pro všechny velké takové zadosti učinění, příjemné zakončení prostě toho půlročního cyklu. Zjistili jsme, že jsme se velmi rádi setkali, že bylo opravdu o čem hovořit, bylo co sdílet, těch potřeb, které ještě v tu poslední chvíli toho cyklu zešly, tak bylo opravdu hodně, takže jsme si zase řekli, že ten závěrečný den uděláme tak, aby měl dostatečnou možnost pro všechny si něco povědět, nasdílet, zároveň aby obsahoval taky nějakou část právě evaluační z naší strany a taky třeba ještě nějakou rozvojovou. Takže tady vidíte některé zase z těch částí toho dne. Součástí tedy byla i nějaká skupinová zpětná vazba, kterou dávali účastníci právě na ten již proběhlý cyklus. Pracovali tam na takových čtyřech rovinách, co se líbilo, co se nelíbilo, co podle něj bylo přínosné, co by nějakým způsobem opravili nebo napravili nebo vážili odstranit. No a ty výstupy potom takto byly prezentovány. Asi bych měla říci, že součástí tady toho prvního běhu vlastně bylo takové přemostění do toho akademického prostředí, protože část těch výstupů především potom na té kvalitativní metodologické rovině zpracoval vlastně jeden ze studentů a potom z toho vytvořil bakalářskou práci, takže jemu vlastně potom děčíme taky za to, že proběhly rozhovory s knihovníky a z těch rozhovorů vyplynuly potom důležité informace, které nás vedly k tomu, že ten cyklus jsme uzavřeli s velmi pozitivní notou. Nicméně jsme si z toho vzali některé důležité závěry a jedním z nich bylo to, že knihovníci se velmi chtěli setkat už na začátku toho nového cyklu osobně, že vlastně to osobní setkání v úvodu pro ně bylo velmi důležité. Takže když potom začal ten druhý ročník cyklu, tak při přípravě už jsme uvažovali tak, že opravdu ten první modul setkání bude prezenční a také jsme ho takto uskutečnili. Vidíte sami, zase to probíhalo podobně, s tím, že jsme našli ale nové teoretické východisko, podle kterého jsme si řekli, že budeme tentokrát to vzdělávání rozvíjet, protože mezi tím už se objevila příručka ALI o mediálním vzdělávání knihovna, kterou přeložil kolega Vechný, a tak jsme si řekli, že si ji vyzkoušíme, protože v ní jsou zase ty pohledy na mediální gramotnost z jiné trošku perspektivy, která je hodně nasazená už do toho knihovního prostředí, protože se tam řeší architektura knihoven, nějaký občanský život, mediální krajina. Je tam prostě 6 takových modulárních témat, která jsme si řekli, že do toho našeho cyklu tedy zahrneme. Čili to je ta příručka, všem je k dispozici na knihovny, koncepce knihovny, myslím CZ. I tenhle ten cyklus samozřejmě probíhal tedy půl roku, vesměs tedy online a zase v závěru jsme se snažili nějakým způsobem tu evaluaci udělat. Tady vidíte na začátku, teda ještě to vracím, jak asi vypadalo to složení těch knihovníků. Oni tam vyplňovali zase nějaký vstupní dotazník, všechno se to odehrávalo stejně jako v tom pilotním běhu, abychom měli srovnatelná data. Takže vidíte, že opravdu všechno to bylo tak nějak směřované do různého typu knihoven, různých typů zřizovatelů a těch účastníků bylo trošičku více než v tom pilotním běhu. Tady na tom prezenčním úvodním setkání, ještě se vrátím, už tam jsme se snažili pracovat s nějakými vzdělávacími potřebami těch učících knihovníků, takže jsme tam zase zakomponovali takovou drobnou aktivitu, kdy vlastně jsme tam pracovali s takovou, dejme tomu, simulovanou chvíli, kdy si tam zpracovávali nějaký list cílových skupin, se kterými pracují, co by ta cílová skupina měla umět, jak by si představovali a tak dále. Takže už tam jsme získávali nějaké společné východisko a zároveň díky těm skupinovým aktivitám se ti lidé seznámili a probíhala tam velice pěkná diskuze a zjistili jsme, že to bude velmi dobře dynamicky postavený tým. Takže s velkou radostí jsme vstupovali do toho druhého běhu. Průběžná zpětná vazba zase probíhala skrze evaluační dotazníky, které připravila vlastně kolegyně z nadace OSF po každém
tom modulu, takže měli jsme vlastně možnost průběžně zjišťovat, jak reagují knihovníci na to, co se děje. A vidíte tady sami ty dejme tomu klíčové, nejobecnější výsledky, které z toho vyplynuly. Na nějaké základní úrovni tady hodně pracovali s těmi známkovanými nebo se škálami, takže vidíte, že jsou tam i nějaké známky, které se pohybují nebo očíslované od té sedmičky, té horní hranici. I v tomto běhu vzniklo velmi mnoho zajímavých výstupů, postupovali jsme vlastně podobně, takže opět tvořili metodiky a zase to samozřejmě všechno vyplynulo z osobností těch účastníků. Byly tam knihovnice z velmi malých knihoven, z venkovských, z velkých, z různorodých. Prostě byla to směsice všeho možného prostředí, které v tom knihovnictví máme, a vytvářelo to velmi inspirativní prostor pro sdílení, předávání si zkušeností. A to se zase zúročilo v tom závěru, kdy jsme se opět setkali společně a tady některé z těch tváří možná i znáte. A měli jsme zase za cíl společně vyhodnotit ten kurz. Oni už měli odevzdaný zase ten závěrečný úkol, takže jsme se bavili o něm a zároveň jsme se snažili získat od nich informace o tom, co dál. Co dál s tímhletím krásným a velmi užitečným počinem a jakým způsobem oni sami o tom budou schopni a ochotní to, co se naučili, to, co získali vlastně v těch svých každodenních knihovních prostorech zúročit. Takže zase z toho vznikl nějaký jednoduchý evaluační list zpětnovazební, takže i z toho se potom dají vytáhnout nějaké klíčové sdělení, klíčová sdělení, která pro nás a možná i pro vás, pokud vás téma zajímá, tím způsobem určující právě ve chvíli, kdy byste vy sami chtěli třeba ve svých knihovnách s tím mediálním vzděláváním trošku více pracovat a vznikaly i nějaké další týmy učící knihovníků, jako třeba ten, který představoval Ondřej, tak to můžou být zrovna hodně užitečné informace, které jsou přenositelné. Čili tohle za mě bylo hodně důležité. Teď nevím, jestli náhodou Tereska nezdílela ten stejný citát, protože já jsem musela odejít na chvíli, kdy ty jsi mluvila o těch účastnících. Takže tady je vlastně jedna z těch účastnic, shodou okolností bývala stu nebo absolventka KISKu, skvělá knihovnice Dagmar Šiková z Kunovic, která taky velmi aktivním způsobem přispěla k tomu, že ten cyklus byl zdařilý a sama se podle svých slov teda velmi posunula to, co se dělá. Dokonce si objevila novou cílovou skupinu seniory, se kterou vlastně předtím vůbec nepracovala. No a protože té energie, kterou my jsme do toho vložili, samozřejmě taky finančních prostředků a takového nějakého už odborného know-how je velké množství, tak určitě by bylo dobré, kdyby to všechno nějakým způsobem bylo ukotveno v tom našem knihovním odborném prostoru, aby na to, co jsme dělali, taky mohl někdo navázat a aby se mi nestalo, že teď nedávno mě někdo potkal a říká, vy v tom knihovnictví tady nemáte žádné odborné výstupy, my nemáme s čím pracovat, já nemám žádné zdroje ke svému další práci, protože tady prostě nikdo nepublikuje. Takže musíme to, chceme to nějak spravit, takže chystáme určitě zase další sérii článků, který bude už opravdu reflektovat ten cyklus v tom druhém běhu. Určitě se tam už objeví nějaké výstupy na úrovni těch metodik, které postupně vznikají a které budou podle mě tím velmi důležitým pro vás, pro ostatní, protože to budou metodiky, které také prošly evaluací, také prošly pilotáží v knihovnách, čili budou využitelné. A to je ta synergie, o které jsme tady od rána vlastně mluvíme, že jsme měli paní kolegyni Lišovskou, která mluvila o té databance, která jež vzniká Jiřího Mahena, tak toto může být zase nějaký synergický efekt, který by bylo dobré, abychom o něm věděli, o sobě vzájemně věděli a to, co tvoříme, tak abychom si dokázali společně i nějak nazdílet a využívat to. Takže ty metodiky určitě na ty se těším, protože některé z těch výstupů byly opravdu krásné a stojí za to, aby se z nich staly třeba nějaké příkladné metodiky. No a vzniká ještě jedna diplomová práce na KISKu, která vlastně má za cíl to dvouleté komunikační období v knihovnictví nějakým způsobem zevaluovat. Já jsem si myslela, že už ji tady třeba teďka studentka představí, ale ještě ji nemá hotovou, takže nemůžu ani o ní mluvit, že nebyla obhájena.
že se těším, až oni obhájí a až ty výsledky, které vypadají, že by mohly být zajímavé, tak budou zase v té knihovnické komunitě trošku prezentovány. Tady jsem jenom dva grafy z toho vytáhla, z toho, co jsem měla k dispozici, tak doufám, že se na mě nebude zlobit. Čili zase z toho vyplývá, že zkoumala motivaci knihovny v podpoře mediálního vzdělávání, zkoumala vlastně i témata, která v tom mediálním vzdělávání v těch letech minulých dvou, třech byla akcentována. A to jsou všechno zajímavé informace, se kterými se může dál pracovat. No a takhle byl vlastně celý ten cyklus zakončen, tak já si myslím, že takhle optimisticky můžu uzavřít i svůj příspěvek a děkuji vám za pozornost. Děkuji za příspěvek, za dodržení času, prostor pro dotazy, připomínky, komentáře. Já jsem hodně zvědavý. Můžeme si to vrátit ten slide do nářady takové rovnorané váhy. Jo, jo. Byla jedna z aktivit, kterou připravila jedna z těch Já jsem se přemýšlel, co to jako evaluovalo. Jako jestli to byly ti lektoři, nebo témata, nebo... Ne, to jsou výstupy vlastně, kde jsou uplatněny některé metody kritického myšlení. A myslím si, že zrovna tohle byla taková, nějaký pokus trošku využít tu metodu ano-ne v nějaké jiné rovině, takže to by byla spíše metoda výuková než evaluační. Dala jsem to tam, protože to připadalo, že to mohlo být zrovna takové zajímavé. Jsem malinko upřímně, že pošahaný reklamy, jaký by měl být. Jaký další dotaz připomíná? Je to vlastně takový tegra, který je upravený trošku do podoby, řekla bych, pro ty malé děti vnímatelnější, než když tam bude jenom strohý tegra, takže z toho jsou váhy a tím to dává možná takový jako lepší dojem pro práci s tou metodou. To upravila. Tak jo, Ondřej, říkám to správně. Takže tady vlastně z těch výstupů potom, až budou ty metodiky, tak budete mít možnost potom určitě se do nich podívat a využít je, inspirovat se jimi, protože opravdu některé z těch nápadů, třeba ta karkulka, která byla využita pro to, aby tam paní knihovnice pracovala vlastně s tím lesem, jako s nějakým dejme tomu topoj, ale s nějakým to možná nebezpečným informačním prostředím, nebo prostě informačním prostředím, které skýtá jak bezpečí, tak i nějaká nebezpečenství a je potřeba si o nich popovídat a nějak se jich vyvarovat, tak to mě třeba připadalo velice jako inspirativní. Právě pro ty třeba menší děti, které s tou problematikou bezpečí v informačním prostoru můžou takhle pracovat na pohádce, kterou znají a dobře se jim vlastně s těmi jednoduchými takovými prvky, které už mají osvojeny, pracuje i té analogické podobě. Děkuju moc ještě tamhle dotaz. To mě ještě napadlo, tak já to zkusím jako otázku. Je možné využít to, co jsme se naučili v tom cyklu i jinde v knihovnách? To znamená, je to vlastně ten náš cyklus je otevřenou metodikou další? Ano, tak Ondřej to jako nahazuje, že jo, protože asi tam chybí, že bych to tam měla říct. Určitě, to jsme to dělali, to, co vzniklo, tak aby bylo využitelné, ale na různých úrovních. Jak na úrovni třeba naší, to znamená, můžeme klidně zase nějakou takovou aktivitu pro někoho udělat, tak na úrovni těch lidí, kteří tím prošli, o nich si myslíme, že jsou schopni být tím člověkem, který někomu poradí, minimálně poradí, tady máš nějakou lekci a nezdá se mi, že bys tam měl třeba dobře udělanou nějakou vstupní metodu, protože neaktivizuješ ty lidi na začátku, nezískáš si je. Tohle všechno jsme tam vlastně řešili a myslím si, že v tuhle chvíli to je právě to důležité, s čím ten knihovník potom přichází jednak do té své knihovny, ale do toho nějakého komunitního prostoru ostatních knihovníků, kde se dá hledat co z dalšího sdílet. Takže myslím si, že jsme udělali velký kus práce pro to, aby ta přenositelnost tady byla. A to je asi klíčový cíl. Samozřejmě ty výstupy jsou důležité, ale ten posun v té odbornosti a ve schopnosti a vůbec v potřebě
být i tím, kdo někoho něco dál učí. To si myslím, že bylo také něco, co jsme tam hodně řešili, protože ne všichni se vlastně chtěli stát těmi, kdo někoho dalšího chtějí učit. Protože v průběhu toho kurzu zjistili, že je to hodně náročné někomu jinému vlastně vysvětlovat i tu didaktiku, která tam mimo jiné teda byla docela samozřejmě kritizovaná, protože já jsem to brala tak jako někdy hodně, hodně jako do hloubky a uvědomovala jsem si, že opravdu ten level můj třeba byl příliš náročný, ale pak jsme se domluvili, že je to někdy dobré i tu didaktiku tam jaksi probrat víc než jenom po povrchu, protože to zase má smysl ve chvíli, kdy už tu lekci vidím v tom celku a ukážu si sám jako učící, měl mi odpovídat na otázky, na které jsem si nedokázal třeba odpovědět, chvíli, kdy jsem znalosti k těm cílům, kde to dám otázka, neměl. Takže určitě tohle jsou věci, které jsme tam velmi akcentovali. No, děkuju, že jsme to, děkuju vlastně strašně moc, že jsme ten kurz mohli takhle dvakrát udělat a myslím si, že nás to hodně posunulo i lektorsky a i v tom jako vnímání těch potřeb lidí, kteří v těch knihovnách to mediální vzdělávání dělali, takže a díky všem účastníkům, kteří do toho vstoupili, protože hlavně v tom pilotním běhu si myslím, že to byla velká neznámá. Hodně to bylo online vlastně, že jo, to bylo z covidu, takže i takový ten chuť, nechuť se vůbec online setkávat. Potom v těch evaluacích vlastně i polovina z nich řekla, že jim ten prezenční způsob trošku chyběl, takže jsme se to snažili nahradit alespoň po tom druhém. Zároveň jsme zjistili, že i ten online způsob se dá dobře dělat ve chvíli, kdy máme dobře nastavené ty cíle toho cyklu a propojené to s těmi jednotlivými moduly, které vždycky přinesly hrozně zajímavé odborné téma. Já moc děkuju a děkuju vám všem, že jste tady participovali na tom společném prostoru. A myslím si, že tohle je emblematická fotografie tady toho bloku. Taylor de Chardin má ve své knize Vesmír a lidstvo nadpis jedné kapitoly, který zní Neztratit odvahu. Když byste to četli dál, tak je to Neztratit odvahu k otevřenosti, k jinakosti a k růstu. A myslím si, že tenhle blog vlastně ukazuje, že to nestracení odvahy k otevřenosti, jinakosti a růstu je zásadní a myslím si, že se nám v komunitě daří, respektive kolegům a kolegyním se daří.